Ludwig Sonnenfeld, narozen 1865, Terezín, Treblinka, zavražden. Bernard Tereles, narozen 1897, Terezín, Lublin, zavražden. Margita Vajlová, narozená 1912, Terezín, Zámošť, zavražděná. Pauline Elias, narozená 1885, Terezín, Osvětím, zavražděná. Johana Jaffe, narozená 1871, Terezín, Treblinka, zavražděná. Věra Schleissnerová, narozená na 1898, Terezín, Lublin, zavražděná. Irma Hellerová, narozená 1901, Loč, zavražděná. Hedwig Sonnenfeld, narozená 1880, Terezín, Osvětím, zavražděna. Františka Mautnerová, narozená 1887, Terezín, Varšava, zavražděna. Robert Brunner, narozen 1902, Loč, zavražděn. Karel Friedman, narozen 1894, Loč, zavražděn. Olga Weinrebová, narozená 1884, zavražděna 1943, Terezín. Johanna Moses, narozená 1860, zavražděna 1942, Terezín. Amálie Klonová, narozená 1864, Terezín, Treblinka, zavražděna. A pan Antonín Donnebaum, 1944, zavražděn. Amálie Lindenheimer, narozena 1877, Terezín, Treblinka, zavražděna. Anna Strauss, narozena 1868, zavražděna 1942, Terezín. Sally Jacobson, narozena 1872, Terezín, Treblinka, zavražděna. Gustav Rosenberg, narozený 1935, Terezín, Osvětím.